Vítejte v krásné hoře. Každá pomocná ruka je u nás vítaná. Každá poctivá ruka je u nás v té lidově demokratické republice zapotřebí. Vaše doklady. Jsme blízko státní hranic. Jak určitě všichni dobře víte, nepřítel nám nepřeje. Komunisti přísně kontrolované listy a rozhlas prozrazují všechno. Jejich krutost, jejich vzájemné podezírání, jejich úmyslné lži a jejich politiku založenou na zásadě zmocněte se mladých lidí, udržujte je v nevědomosti a budete vládnout navždy. Ve jménu zákona! Vstůjte! Uteč s ním, dokud je čas. Nedá se to už vydržet. Já se z toho vyspím. Ty se z toho vyspovídáš. Určiť po nich to. Potom je to už len na tebe. Ty vieš kade. My totiž zavíráme na dobro. Jak se vlastně myjou mniši? Nejsem žádný mnich.